Budeme točit na YouTube. Budeme točit na YouTube. Budeme youtubeři s Mercedesem. Máš tam učení? Mám? Jo. Budeme točit vlogísky. Co nám řekneš, Dimo, co děláš? Já? Jenom tady olej. K tomu pěkným počasí zapálit zkusit. Už tak už. Když jsou ty čáry, tak to musíme pálit, jo? A i čarodějníci, no. No. To by to nehoří, ale vole. Já vím, ale mohl bych tam hodit cirku. Dneska to jde na YouTube. Dima dneska slavný youtuber. Jo. Vlog 01 s Dimitri Vegas. No. Mercedes. Dimitri, co nám řekneš o tom? Co nám řekneš o tomhle speciálu? Já myslím, že kdybych natočil tamhle u toho, tak myslím, že trošku poskočí. Sportline, 84 na to, belgické ambasády, dekorace na převodovka, jo. Popat ještě ve mě. Digitál samoslor. Zatím to klape. Snížený pružiny. Do budoucna kompletní výfuk a laděný schody. No a časem bych chtěl ten duralový setrváč. Aby se vám to rychle cesta. A dál uvidíme. A co tamhle ten speciál pod plachtou? To si ukážeme v dalším díle. Ne, o tom se nemluví. To je jiné. To je 10 let. To bude mít jinou cenu než 1,5 milionu. To každopádně. Ne, ty. Udělal bych to líp, ale to by bylo podezřelé. A ono nejde kupuje? No, za 14 to nejde přijde, to není. Proč myslíš, že by se s tím staral, vole? A to jsi to vydával dneska? Ne, když jsem to vydával v pátek, vole, že jo, já jsem říkal, že půjdu do práce a nešel jsem, že jo, a... Počkej, z jakýho to je? Tamhle z toho. Ty vole, to zvala kunda. Bez katalyzátoru. To posílat pryč. Tak to má na díly, ne? To... Mám na dílej, to mám, a to je benzínový. Jo. Rukavičky, ty. Ty jsi ostříkoval kuler, ne? No. Skin the color of bark, clothes smelling like trees, digging my earth on my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then no deed. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth on my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then no deed. Life is just that dark. But life is just that bright. That when the sunset shines, it's seen the graffiti writes. I'm back tonight with a sack to light. In honor of the past I write. I'm wide open with no glass of wine. Stuck in the To málo rozjebal už. Teď ti můžu nahrát bokem, vole, do záznamu. Straka, kolikátý je to Subaru? Třetí. Třetí, jo. Třetí. Co s něma bylo?
tam s těma dvoma. Hele, jedno žralo asi 6 litrů oleje na 100. No. No a to druhý jsem koukal jak spatlaný ty vole, Otevři mi že kapotu. jsem prostě přijel. No a po 600 kilometrech ty vole, co? Prostě vole... Ty gumy jsou peckový, ale ty... Ale ty prostě atmosféra, hele 2 litr bez turba, 5 kvál. Tady to. Jo, No to jo, ty. žere to i malý děti. Boxerů, ty... Tohle to je všechno plechový, celá tady tyhle u turba. A to se neklepalo, ne? Vy jste klepalo. Je to rychle už vole v boxeru. A je to tam prý nechal.